A rozhodčí Zelinka ukazuje, že všechno viděl. A volá si k sobě muže, který za všechno může. No, ten dobrý půl minutu dělal, že nic neví. Ale já myslím, že o tom jsem mluvil před chvilkou směrem Pokornému. Matěj věděl, že je poslední hráč a přestože měl Bakoše před sebou, respektive Bartošáka, tak prostě šel do něj tak, aby hru přerušil. A pak tam ještě došlo k jednomu střetu s Markem Bakošem. Aleš Matějů dostává žlutou kartu, musí si dát pozor ve zbytku zápasu. To je vždy složitější, když dostane žlutou kartu obránce, než třeba záložník nebo útočník. Bartl. Dobrá přihrávka na Šalu, u něj Hořavá, Roland Šala nedokázal centrovat. Bartošák nasadil jesličky Kolářovi, ale nevystřelil. Trefil jenom protihráče. Navíc tohle musí být také za žlutou kartu. Provodnil se Hovorka. No a tady myslím, že úplně zbytečná. Stejný případ nechtěl Juriše pustit za sebe, ale tady měl Pokorného tak na blízku, že ten bez balón určitě měl po tom dlouhém zpracování. A 20letý David Hovorka, který prošel Spartu, Viktor Žižkov. Možná si pamatujete, že se nejvíce proslavil gólem, který dal za B tým Sparty. Bylo to zadní částí těla a takový gól má velkou sledovanost na YouTube, přes 1 milion shlédnutí. Jenže to už je pěkných pár let. Na pravé straně František Rajtoral. Kovařík. Tohle úplně není jeho pozice. By potřeboval být na opačné straně hřiště. Správného prostoru a zatím z jeho hry slova těží. Centr, který prolétl pokutovým územím. No a Daniel Bartl nastoupil vlastně na úkor Egona Vůcha, který nemůže do tohoto zápasu nastoupit. To je jedna ze změn, kterou udělal Jindřich Trpišovský. Egon Vůch patří Plzni. Hraje také Jefremov. V základnice sestavy dostal oproti tomu minulou utkání Příbramy, kdy Liberec vyhrál 1-0. Až Bartošák, teď rohový kop. Právě Bartošák ho zahrává na přední tyč, kde se kopat budou hosté. Aleš Matějů. No, nebudou. No, sice vhodil, ale už bylo pískáno. Končí první poločas. Usměvavý Michal Ďuriš se může usmívat, protože dal gól, svůj 15. v sezóně. Plzeň jeho zásluhou vede nad Libercem 1-0. Udeřila ze své první velké šance. Viděli jsme zajímavé možnosti na obou stranách, ale teď uslyšíme tady poločasové hodnocení. Slovo má kolega Jiří Štěpán. A nejen já, ale také Patrik Hrošovský. Patriku, proti vám Marek Bakoš, kolega z reprezentace i také z bývalých z Plzně. Poznáváte ho na hřišti? No tak poznám, viděl jsem ho hrať už veľakrát, tu v Liberci si tiež vybudoval nějakou pozici, dává góly, jak musíme si ho strážit tak jako doteraz. Odpovídá to tomu, že je to vlastně zatím v roce 2016 pro vás takoby nejtěžší soupeř podle postavení tabulce?
Tak vidíte sami, že aj ten terén je ťažší trošku, skáče to, musíme si dať pozor, aby sme nespravili za nejakú chybu a vedieme, musíme hrať kompaktně a nepúšťať ich do šanci. To jsem si právě všiml, že vy, když hrajete dost často po zemi a dneska to víckrát zvedáte, je to účel kvůli terénu? Tak to vyplynulo z tej hry, pretože ten terén je fakt ťažký a nechceme vymýšľať moc zadu, aby sme sa nedostali zbytočný gól. Díky. A je tady Lukáš Bartošák, který na začátku prověřil Matuše Kozáčika. Řekněte, když jste šli do tohoto zápasu, nestrašilo vás dopředu to, když víte, že Matuš Kozáčik tak dlouho nedostal gól? Ani ne, prostě chceme útočit co nejvíc, napadat Plzeň a snažit se dát nějaký gól. Prohráváte zatím 0-1. V čem je Plzeň lepší? Vyšla jim jedna akce, měli tam pár rohů, takové náznaky, ale myslím si, že je to takový vyrovnaný zápas, bojovný. Už jste tady vybojovali ve spousta zápasech, třeba v poháru jste tady dokázali přetlačit Spartu. Vnímáte, že dneska máte tu sílu, nebo je Plzeň dneska k poražení? Určitě ano, musíme víc do vápna, centry dávat a otočit ten výsledek. Díky. Plzeň 0-1. Tak uvidíme, co se stane ve druhém poločase.